Ahoj, Freezeray vás, Defy, asi u 19. části Let's Play na Hrudu 4 u cesty ke slávě. Já doufám, že jste měli krásný nový rok, že jste to oslavili a omlouvám se, že jsem nenatáčela, měla jsem tady většinou Péťu, takže jsem se chtěla věnovat jí a na natáčení nějak moc nezbýval čas, takže ani nebyl novoroční livestream a proto teďkon se budu snažit nějak vydávat a jediné, co jsme udělali, tak byl livestream po Vánocích. Ty jsme rekonstruovali, takže vypadá to tady teďkonc takhle. A tohle to bylo šílený, dal tam nějaký kytky, které pasujou. A jinak to vypadá moc hezky, je to takový zátiší. A tady jsou schody dolů, to vám pak ukážu, co tam je. Nová je kuchyně, která se mi absolutně strašně líbí. Se mi líbí tady tohle ty lampičky. A strašně se mi líbí, je boží, je fakt boží. A sice trošku tmavší, ale nevadí. A když se jde dolů, tak, tady máme koupelnu, protože jedna koupelna nám zmizela, tak máme koupelnu v suterénu a máme tady vlastně obrovský trezor a máme tady i kameru, kdyby náhodou nás chtěl někdo vykrást. Máme tady bobánek na sezení, který jsem dala Péťa. Kdo chce, ať se podívá na ten stream, bylo to úžasný. Péťa byla malinko nervózní, ale myslím si, že příště už to bude lepší. Pardon, já jsem se napila. A půjdeme hrát. Doufám, že se vám to líbí. Půjdeme hrát. Ty potřebuješ jít na počítač, sociální sítě, aktualizovat profil, sdílet obrázek a vy dva budete dělat vůhu do trezoru. Jde to? Vložit peníze do trezoru, zavřít a uzamknout. Nejdřív asi musím vložit do trezoru, tak zkusím tam vložit 7583. Tak jdeme vložit. To jsem zvědavá, to jsem nevěděla, že to jde. Tak. Ho, jas, máme tam prašule a pokusit se, dítě budeme mít, myslím si, že jo. A jsem zvědavá, jak bude vypadat to vůhu. Hustý, máme tam cihličky zlatý, jas, okej. Okay. Srdíčka. A je otevřený ten trezor. Mě zajímalo, jestli jde zavřít. Podíváme se pak na to. A spodní část, myslím si, že stavila a vybavovala Péťa. Nejsem si jistá, jestli dělala i tu koupelnu, to už si nepamatuju. Každopádně mrkněte na ten stream. Ok, takže máme po. Myslím si, že to vypadá dobře, že to je dobrá animace. Zavřít a zamknout, hrát si s penězi, zřímilo si v penězích, vložit peníze do trezoru, vzít peníze z trezoru. A pak tady máme milování, takže zkusíme se hrát s penězi. Oh lord, jsme bádi, jubi, yes, ok, a to tam máme nějaký zhruba 8000 simoleonů a už to takhle vypadá. Takže, paráda. My ho uzavřeme, aby nás někdo nevykrad. Fuj, to musí být bacilu. Fuj. OK. Takže takhle se hraje v tom. Takhle se tam hrajeme v tom. Budeme si dát zbytky. Zajímalo by mě, jestli tam můžeme mít ještě víc. Větší hromádku. Zavřít a uzamknout. OK, máme to zavřený, takže nám to nikdo nemůže ukradnout. Konkurs Simíkovi Kevin začíná za hodinu. OK. Takže ho dáme, ať se vysprchuje, tam nesmrdí. Dáme ho hloubavou sprchu. A mohli bychom dát pryč ty základy, ať tam nejsou barevný. Já si myslím, že máme ještě něco
tady nahoře. Nějaký hvězdičky. A to všechno půjde dolů. A nevím, kde máme... ten, ty krabice s těma dekoracema. Tak ty jsme asi vymazali. Teď je dáme sem někde. Tady to není. Zkusíme dát všechny. Není. Kde by to mohlo být? já nevím. Já nevím. A jdu hledat. Když jsem to našla, takže pak poprosíme Piper, aby šla nahoru a sundala ty dekorace. Sundala dekorace, pak se půjde vysprchovat, podíváme se, uklidíme prádlo. Rybičky tam máme. Jedna. Tady jedna, tady je druhá. Jsou ošklivý, já je nemám ráda. A tak, ty vypadáš dobře. Půjdeš si dát jídlo. Uklidíme zkažený a vezmeme si zbytky. A kde máme koš? Tady máme koš. Kam jde? On jde na ten konkurs. A takže je hladový. A takže uklidíme zbytky, teda uklidíme zkažený jídlo my, jakože prázdný talíře, není to zkažený jídlo. A potřebovali bychom, aby ty si přidal něco na Instagram a půjdeme zveřejnit aktualizace. Budeme reagovat na komentáře a natočíme video modní tipy. Nebo ne, modní tipy ne. Aby jsme neměli prádlo, tak dáme zkrášlovací tipy. A ty už si to aktualizovala, což je super. Uděláme sebevědomou malbu. 6 000 za YouTube videa, což je úplně paráda, kdybych tolik měla já, tak budu si pískat každý den. 6 000 každý den. Freaks. Představte si to, kdybyste měli 6 000 každý den prostě. A z YouTube videí, který vás ještě jakoby baví dělat. Tak, tohle jsme uklidili, mám takový pocit, tohle ta kytka je úplně božská. Nevím, odkud je, se schválně podívám. Z jakého je dodatku, jestli je tady z tohohle. A jo, z cesty ke slávě. Takže máme tady sebevědomou malbu, nic moc, teda za mě. A prodáme sběrateli. A budeme kreslit dál. Se podívám, jaký má, ona kolik má kreslení. Malování na 8. Tak, tady se natáčí. Úspěšný konkurs, super, zpívající kovboje, blablabla. Kaš. A zpívající kovbojové, no to je tedy nápad. Uspěl jsem v konkurzu, takže si můžete nasadit ostruhy. Popíněte pejska a připravte se na vystoupení. Tak se podíváme. Pracujte na svém přátelství s režisérem. Pracujte na své dovednosti atletika, pracujte na své dovednosti kytara. Takže máme spoustu práce. Atletiku. No. Myslím si, že tady tohle dám. I když možná, že tam máme ten basketbalový koš. Máme? Nemáme? Ne. OK. Jsem si myslela, že jsem to sem dávala někde. Nemáme, tak ho postavíme. Basketbalový koš, koníčka dovednosti, tady tohle. Kam by šel tak dát? Musí být na rovném terénu. Tak. Musí být na rovném terénu! Akademie, tak ho můžeme dát sem klidně. Dáme jinou barvu. Černou. OK. Mm,
Tak, postavili. Udělali jsme obraz, který byl jenom za 280 něco. Tak zkusíme ještě abstraktní malbu. Ty se tady válíš na zemi, co se tady válíš na zemi? Video s kosmetickými typy. Já si to musím to. Počkat. To už máme hotovo. Ta je rychlost. A šup. A půjdeme cvičit na kytaru. Tady se podíváme, jaká je to kvalita. Slušná, takže upravíme určitě. A co tady máme? Celebrity serum se sebevědomí. Celebrity serum se soustředěním. Tak co ty? Mně přijde, že Zoe maluje strašně. Že jakoby ta suminka na to není předurčená a maluje levou rukou. Všimněte si, levačka. Zajímalo by mě, jestli si Freaks myslíte, že bude The Sims 5, nebo jestli bude, nebo nebude. To by mě zajímalo. Tak, to máme hotový. A pozveme režiséra a herecké kolegy. A jak poznáme režiséra? Snad to bude nějak vidět. 591 a sláva. Ty si dáš jídlo. Budeš se vysprchovat dolů. Hlubová sprcha. A budeš spát. Tak. Ty upravuješ a ty si pozval režiséra a herecké kolegy. Tak kde je režisér? Kdo je režisér? Herecký kolega, Ritu, manželství s Gavin, Karel, skoč do pole, Helena, spolupracovníci, Sima, spolupracovníci, myslím si, že tohle na oky není režisér. Televizní režisér hlavního vysílacího času. Zavoláme. Zkusíme takhle. Nějaká bleda. Hlasový asistent, tady s ním můžeme mít vztah, což je strašně divný. A ty seš kdo? Mariko? Mariko? Já si to takhle pošoupnu. Mariko. Tu neznáme. Takže jsme se s ním mohli seznámit. A podíváme se. Máme nulu. Takže musíme najít režiséra. Což asi nebude zas tak jednoduchý, jak jsem si myslela. Proč nám kopeš do popelnice, ty důro? What the hell? Mira Anand. Anand. Mira Anand. To taky neznáme. Tak, ty už máš dotočeno. Skvělá kvalita, takže nahrajem. A pak klidně se můžeš jít vyspat. Sakra, taky to není režisérka. Tak zkusíme tohle. Budeme vyprávět veselou historku. Ona přijde za náma, let's so cool. Já se vysmrkám, takže to střihnu, aby vám neulítly uši, ok? Vysmrkáno a jsem nervózní z toho, že nemůžeme najít režisérku.
A nějak se mi to tady kouše. Zkusím se přátelsky představit. What the fuck, proč se mi to tak hryže? Zoe, co jdeš dělat? Nevím, je to taky neplynulý. Přijde mi to jako, že se zasekávají. Helejte, pracujte na svém přátelství s režisérem, mám 25%, takže někdo z nich je režisér. No, ale teď kdo, že jo? Markéta, herecký kolega, Mira. Jo, tadleta. Takže jo. Pochlubit se fotkami, mluvit o větrném počasí, vyprávět dramatickou historku, vyjádřit obdiv, stěžovat si na den žertíků. A co potřebuješ ty? Ty potřebuješ jít spát. Prosím vás, uhněte mi z té postele, já jdu spát! Vypadni! Proč se nalehneš na tu druhou stranu? Okej, okay, to se mi nelíbí, jak se to seká. Snad už to bude lepší, ale zatím to nevypadá, goddammit. Já jsem musela tu hru resetovat, tak snad už to bude v pohodě. I když jakoby to nevypadá, tak uvidíme. Seká se to teda slušně, vůbec netuším, co se děje. Absolutně nechápu, proč se více občas zloby, ale je to prostě tak, jako občas zloby. A proč jste na svém přátelství? S režisérem mám 50%, takže myslím si, že za chvilku budeme mít 100. A Zoe potřebuje spát. Zatímco jí řádí v pokoji, tak bude spát. Máme 100%, což je super. A půjdeme si lehnout s Kevinem. A půjdeme spát. Všichni budou spát, takže já to střinu, než se něco bude dít. OK. Piper je vzhůru a Kevinova sláva upadá. Nám to před chvilkou zahlásilo. Takže počkat. Musíme s tím Kevinem něco udělat. A vezme se zbytky a půjdeme se dívat na telku. A co jsem chtěla říct, tak nám se stalo, my s Paťou máme soukromou hru, kde hrajeme za dvě holky a partnerky a přestěhovali jsme se teď do baráčku, který jsem stavila a určitě bychom někdy chtěli udělat stream, aby jsme vám rodinku představili, nicméně co se nám stalo je, že Peti Siminka šla na konkurs a ten zvládla, pak šla teda hrát a vůbec se nám nedařilo nechat se učesat a nalíčit. Asi fakt 7x nebo 8x za sebou jsme to šli jakoby dělat a stalo se nám prostě to, že nás vždycky učesal jako špatně ten stylista. Takže nevíme, jestli to byl bug nebo co to bylo, ale bylo to nepříjemný hrozně. A doufáme, že už to jakoby příště bude dobrý a že se mi to hlavně nestane v Let's Play, protože to by byla fakt jako naštvaná. Tak, ty půjdeš natáčet, zveřejníme aktualizace určitě, mohla by si dát něco na Simstagram, natočíme video, zkrášlovací tipy, of course, a ty potřebujeme tě vzhůru, přidáš příběh na Simstagram a půjdeš se vysprchnout. Vylepšit, potřebujeme dát prádlo do pračky. Dáme prádlo do pračky. Má celkem 300 fanoušků, což je strašně málo. Nevím, kolik má Piper. 3992, to už je jako super. Když jakoby vydělává o hodně víc peněz, než 4000 fanoušků, skvělý. A vydělává prostě o hodně víc peněz, než by youtuber se 4000 fanouškama vydělával. Myslím si, že to je taky nereálný dost. A dost nereálný. Vypereme prádlo. A to bys mohl jít něco uvařit. Dáme vařit. Tak. Třeba palačinky. Myslím si, že tím nepohrdnou, i když mají takový tříbený jazyček, takže uvidíme, jestli třeba a jim to nebude dělat problém sníst obyčejné palačinky. Zoe už by taky mohla vstávat. Dáme jí, ať na sociální síti to trošku aktualizuje.
dáme obrázek a půjdeme hrát hry, třeba ochotní sporty. ...818 fanoušků. A půjdeme zvednout tu popelnici. Doufám, že se dá, dá si. Super. Fujky, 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 fujky. Ona je zvedla. Ale... Tak. Video s kosmetickými typy. Pecka, paráda, pecka. Kvalita slušná, takže upravíme. Slušný nebereme. A v pokojíčku hroznou zimu. Se musím zatopit. Protože... bych to nevydržela. Hlavně mi zima na nohy hrozná. I když mám chlupatý ponožky. A co... co to je? Jsem viděla zvenku ten plot a přišlo mi to jak závěs. A jakože by byl zvenku nějaký závěs. Paří fotbal. Já jsem dřív pařila NHL-ko, jako 98-ku. A docela mě to bavilo, akorát jsem to moc neuměla. A tak, ještě jsem Instagram a kdy jdeš do práce. Pondělí ve 12, tak to už bude v příští části. A já si myslím, že tady tuto část tady ukončím. Doufám, že se vám líbila. Jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, nebo se mi přidejte do odběru. Jestli ještě nemáte, mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, hrajte simíky. A příště zase ahoj, freaks, ahoj, ahoj, ahoj!